v tom filmu vystupuje jako takový namachrovaný frajírek, ale možná je to právě spíš taková skořápka, kterou se snaží zakrýt svoje slabosti. Že neví, co má dělat se svým životem. Já myslím, že chápu vlastně, za čím se snaží jít. A to sice za nějakým jako absolutním štěstím nebo za nějakou svobodou. A tu hledá, ale jde na to špatným směrem. On tu svobodu vlastně chápe tak, že si může dělat, co chce, kdy chce a úplně kašle na jakoukoliv zodpovědnost a vlastně vykašle se v jednu chvíli na všechny svoje jako závazky. Právě jako vlastně ta postava pro mě byla zajímavá tím, že to podle mě je docela kontrastní jako mýmu člověku. Že to opravdu se mnou podle mě má společného jako pramálo. Mně to od začátku bylo hrozně sympatický tím, že vlastně jsem se úplně mohl vyhnout jakýmukoliv castingu, jo? Protože já třeba jako fakt nejsem na castingy a hrozně mě tenhle svět odpuzuje. A tady to bylo hrozně sympatický v tom, že opravdu Sofie Šustková, režisérka filmu, přišla na moje představení, viděla mě prostě jakoby hrát a potom mě oslovila. A vlastně celkově, hned vlastně jsme se o tom začali bavit, hned mi jako nastínila námět, který mě zaujal. A i potom, když už jsem měl scénář a už jsem jí to odsouhlasil, tak vlastně mi bylo hrozně sympatický to, že opravdu tu roli řešíme, že tam jako ta přípravná fáze byla hrozně poctivá. Myslím si, že se snaží nějak tak právě polemizovat o tom, co to ta svoboda a nebo co toto štěstí vlastně je a jestli jako štěstí by mělo být nějakým naším nejvyšším cílem, za kterým se máme honit. V té otázce té svobody jsou mnohem důležitější ty jako hranice, že moje svoboda končí někde, kde začíná svoboda někoho jiného a že vlastně jakoby každý má nějakou zónu té své svobody, kterou by neměl překračovat na úkor jako jiných lidí.